Jo? Ahoj všem. Původně jsme se vám chtěli ozvat až z Gilgitu, ale nakonec všechno jinak. V horách se začaly dělat bouřky a tak jsme museli vynechat nějaké letadlo, protože tam prostě nic neletí. A teďka jsme tady vzali busíka, 16 hodin seděli v autě a máme teda pořádně osazené zadky. Dostali jsme se až do Čilasu. Mám takový, že se to jmenuje, tady taková vesnička. Tady budeme přespávat a zítra 6 hodin zase pokračujeme. Počasí vypadá zatím ne úplně dobře, protože skutečně bouřky. A je to takové hodně rozdivočelé, tak věřím, že mezi tím ještě ten jeden den, než tam dorazíme, takže se to pospravuje a budeme si moct pořádně zavítat na Kapoši a na dalších místech. Takže češť. Tak Dave, tam to, co jsem předtím diktoval, tak to byla taková oficiální zpráva, jo? Teďka takovou méně oficiální, ale přiloží tam určitě k tomu. Takže to město, kde jsme spali, no to malé městečko, tak to má 3 miliony lidí. Ti muslimové, co nás pozvali na pivo, pijou i whisky. A to, že tam prostě za každýma vratama sedí chlapík a má v ruce dělo, neznamená, že tam není bezpečno. No a vlastně to, jestli jdeme zítra na Kapoši nebo někde jinde, to taky ještě není vůbec jasný, takže jenom ať víte, jak se tady máme. No, tak čest.